Přátelé, přeji dobrý den. Mám tady pro vás od Honzy další překlad nového videa pana Jackovského, kde se zabývá současnou finanční situací a krachem bank, který již dříve několikrát na právě toto období predikoval. Dobrý večer, přátelé. Krachy bank a ztráta důvěry lidí v hodnotu peněz. Nejsou má dnešní slova, ale přesně toto jsem řekl již před několika měsíci. Dnes se budu soustředit na současnou situaci, protože ona se velmi dynamicky vyvíjí. V loňském roce jsem řekl, že letos nastane finanční krach a začátek tohoto krachu jsem datoval na období začátku dubna. Jsem zvědavý, jestli tento krach bude postupný nebo nastane náhle. Na podzim jsem také řekl, že přijde doba, kdy lidé ztratí důvěru k západním měnám. Uvědomme si, že padají banky v USA a jedna švýcarská banka má obrovské problémy, a již se objevují další evropské problematické banky. Jinými slovy řečeno, problémy, Nastávají v západních zemích. Lidé zatím důvěřují měnám jako dolar, euro, frank nebo libra. Současnou situaci zatím ještě nemůžeme nazvat krachem, ale neustále přibývá různých varovných signálů. To znamená, že začínají problémy, které vyústí do krachu. Již dříve jsem říkal, že tato krize a krach bank je úplně jiná. Než byla v roce 2008. Já se nyní budu soustředit na nejbližší období, ale nebude to pouze na bankovní a finanční otázky, protože momentálně jsem ovlivněn současnými událostmi a mými předcházejícími předpověďmi. Budu se soustředit na budoucí události jako celek. To, co jsem již dříve řekl, neznamená, že rázem v Dubnu padnou banky a přijde krach. V Dubnu mohou být již zcela evidentní události a děje, které budou znamenat neodvratnost krize a bankovního krachu. Mě velmi znepokojuje informace z dřívějších vysílání, že lidé ztratí důvěru v hodnotu měn. Tolik jsem vám chtěl říct si na začátek, a nyní se budu již soustředit. Pan Jackovský začíná načítat informace z morfologického pole. Objevila se mi velmi zvláštní informace. Zvláštní bude, že tentokrát propadnou panice banky, ne investoři nebo obyvatelstvo, ale přímo banky. Teď vám popíšu, jak se mi ta informace objevila. Uvědomme si, že na západě je bankovní systém úzce propojený a banky jsou provázané a na sobě závislé. Tady se nedá hovořit o tom, že by byla banka samostatná a spravovala své peníze a nebyla závislá na jiných bankách. Tak to na západě nefunguje, protože takové banky už dávno neexistují. Funguje systém, kdy jsou banky silně provázané a propojené. Uvědomme si, že už nyní se hovoří o tom, že se jedná o třetí největší bankovní krizi v dějinách USA. V roce 2008 byla krize vyvolaná nesmyslnými půjčkami a kolapsem trhu s nemovitostmi v USA. A celé se to řítilo jako lavina a vzalo to sebou po USA i další země. To, že ve Spojených státech krachují dvě velké banky pro Evropu, znamená, že při provázanosti bankovního systému musí tyto problémy přijít i sem. Krach velké banky způsobí, že vznikne panika mezi bankami, ale také mezi zeměmi. V každé zemi funguje jakási bankovní rada, která má na starosti hlídat finanční a bankovní zájmy své země. Já mám takový pocit, že státy začnou panikařit a to otřese společným bankovním systémem. Již dříve jsem to řekl, že vznikne situace, kdy se každá země bude snažit chránit si svůj finanční systém, aby co nejméně utrpěla. To způsobí roztrhání mezinárodní bankovní komunikace a spolupráce, tím vznikne chaos a bude to první významný krok do budoucího velkého krachu. Nebude možné udržet spolupráci mezi bankami na západě USA a Kanadě. Vznikne bankovní panika, která způsobí celkovou dezorientaci na západě. Nevím, jestli v USA nebo v jiné zemi na západě se bude hovořit o jakýchsi finančních rezervách, které mají západní země k dispozici budou lidem tvrdit, že tyto rezervy použijí a že není třeba panikařit, že vše je naprosto pod kontrolou. Bude nám to médií servírováno alespoň na začátku, aby se zastavila panika. Budou to tvrdit všechna oficiální média, aby uklidnila veřejnost. Vzniklá panika bude mezi bankami a finančními institucemi, následně se přenese mezi vlády jednotlivých zemí. Každá země bude přemýšlet o tom, jak se v nastalé situaci zachová, aby se krize a kolaps co nejméně dotknul jejich státu. V této době se rozpadne rovnováha toku financí mezi bankami a jednotlivými státy. Stane se ještě jedna velmi důležitá věc. Tyto situace a opatření zlikvidují důvěru lidí k bankám a celému jejich systému. Lidé, firmy i instituce začnou opouštět bankovní systém. Nevím, jestli toto bude probíhat lavinovitě nebo v průběhu delší doby, ale hrozba paniky z různých stran způsobí, Další zhoršení celé situace. Zprvu nám budou namlouvat a uklidňovat nás, že se nic neděje, že státy mají velké rezervy, ale jen velmi málo lidí a společností tomu bude věřit. V lidském životě je to tak, že se nejvíce bojíme o své zdraví a potom o své úspory a majetek. Přichází mi, že nyní jsme v okamžiku, kdy se objevil krach jedné, potom druhé banky v USA, následně problémy banky ve Švýcarsku a začíná se pomalu hovořit o nějakých bankách v Evropě. V tomto trendu to ještě nějaký čas bude pokračovat. Potom přijde fáze, kdy nás začnou uklidňovat, že vše je v pořádku a banky a státy mají rezervy. Když začnou reagovat banky na situaci, bude jasné, že tu máme skutečný a velký problém. Také státy začnou reagovat na zpomalené nebo omezené toky peněz mezi bankami. Až vznikne panika, tak nebude způsobena nějakými spekulacemi nebo nepodloženými dohady, ale bude mít hluboké finanční kořeny. A bude naprosto oprávněná. Sice budeme politiky stále ještě uklidňováni, že se nic neděje, ale odborníci z bankovního a finančního oboru budou vědět, že je to fatální záležitost. Všichni, kteří tomu rozumí, se budou snažit zachránit, co se ještě dá, což způsobí ty největší problémy. Nastane situace, kdy se nás budou snažit podvést. A zmanipulovat. Uvedu vám příklad. Budou krachy bank a možná i jiných finančních společností a institucí, a vlády budou lidem říkat: Nebojte se, my vám ty úspory garantujeme, buďte v klidu, o nic jste nepřišli, ale ve skutečnosti to nebude pravda. Ten kolaps nenastane náhle. Jako tomu bylo v roce 2008, kdy padly banky a to se šířilo jako lavina. Nyní to bude řízeno úplně jinak. Vlády budou lidem říkat: Ano, jsou momentální problémy, ale my je vyřešíme a úspory se vám vrátí zpět. Ony jsou jen na nějakou přechodnou dobu zmražené, takže s nimi nemůžete disponovat. To nebudou jenom prázdná slova. Protože potom přijde ten obrovský krach, ve kterém se změní úplně všechno a ztratí se kontrola nad tím, co kdo má uspořené a co kdo komu dluží. Nebude reálné dohledat skutečný stav věcí. Ještě jednou musím upozornit, že netvrdím, že toto všechno se odehraje v Dubnu. Jen říkám, že v Dubnu se rozběhne. Tento proces. Konec první části.